všechno v pořádku. No ale... A je skvělé, že se týkají opět České republiky. Modma, ten krásný francouzský vůz na pole position číslo 9. Petr Trnka, Václav Janík, letos to vzali také hákem přes automobilové okruhy. A když jsme včera s Vaškem mluvili pod námi, pod vámi, pod hlavními tribunami a pod terasou Masarykova okruhu. Závodníka v posledních letech hlavně Mark Suter a Mansell Nedlhoff. A právě dva z těchto tří jezdců, Mark Lindelhoff, který jezdí jako Mark Brazov, nebo Zavči, Jan Lamas. A vidíme další krasavce, je to Praga, Pragovka.
Ano. Thank you.
Ďakujem.